Volby v roce 2021 vynesly k moci Petra Fialu a jeho koalici Spolu. Slibovali ekonomickou stabilitu, sociální jistoty a transparentní vládnutí. Lidé toužící po změně Fialovým slibům uvěřili. Jenže činy vlády od té doby ukazují něco jiného. Zvýšení daní, porušené sliby ohledně důchodů, rozhodnutí Fialovy vlády v mnoha lidech zanechala pocit zrady a zklamání. V tomto videu se podíváme na rozdíly mezi Fialovými předvolebními sliby a realitou, které teď Češi čelí. Fialův slib, že nezvýší daně, byl jedním z hlavních bodů jeho promyšlené kampaně. Tvrdil, že vyšší daně dusí ekonomický růst a zatěžují lidi, kteří se už tak potýkají s finančními problémy. Jeho postoj rezonoval s voliči, zaměstnanci i podnikateli, kteří v tom viděli úlevu a záruku příznivějšího ekonomického prostředí. Jenže realita po volbách byla jiná. Téměř ihned po nástupu do funkce Fialova vláda zavedla řadu zvýšení daní. Mezi ně patřilo zvýšení daní z příjmu právnických osob, daně z přidané hodnoty u některého zboží a služeb a různých spotřebních daní. Zdůvodnění, jako třeba potřeba řešit schodek rozpočtu a financovat sociální programy, zněla pro mnohé falešně. Viděli v tom zradu jasný signál, který dal, že priority vlády jsou jinde než u slibů daných během kampaně. Dopad těchto zvýšení daní byl citelný. Firmy se potýkaly se sníženou ziskovostí, což některé vedlo k přehodnocení investic nebo dokonce ke snižování stavů. Občané pocítili dopad na svých peněženkách skrze vyšší ceny běžného zboží a služeb, což dále zatížilo nejen rozpočty domácností. Slib ekonomické stability, klíčový prvek Fialovy kampaně, se zdál být čím dál vzdálenější. Automobilový průmysl, významný pilíř české ekonomiky, se také ocitl na ráně vládních porušených slibů. Fiala byl hlasitým zastáncem pokračující výroby vozidel se spalovacími motory. Tvrdil, že rychlý přechod na elektromobily je nereálný a ohrozil by pracovní místa v silném českém automobilovém sektoru. Tento postoj rezonoval s mnohými, zejména s těmi, kteří v tomto odvětví pracují a obávali se o svá živobytí. Fialovy činy na evropské scéně však byly v rozporu s jeho domácí rétorikou. Když Evropská unie navrhla zákaz prodeje nových benzinových a dieselových aut do roku 2035, Fiala hlasoval pro tento zákaz. Tento krok, ačkoliv v souladu s ekologickými cíli EU, byl v přímém rozporu s jeho předchozími ujištěními vůči českému automobilovému průmyslu a jeho zaměstnancům. Rozhodnutí vyvolalo pobouření a obvinění z pokrytectví. Pracovníci se cítili zrazeni, protože viděli svá pracovní místa ohrožena tou samou vládou, která jim slibovala ochranu. Tato událost poukázala na opakující se téma Fialova vládnutí. Rozkol mezi slovy a činy, který v lidech a firmách zanechává nejistotu a zklamání. Snížení valorizace důchodů zanechalo mnoho seniorů, včetně mě, hluboce znepokojených. Bylo nám slíbeno stabilní zázemí a podpora v našich pozdějších letech, ale teď čelíme nejistotě a finanční tísni. Tato změna se jeví jako zrada těch, kteří celý život tvrdě pracovali a přispívali k růstu a prosperitě země. Nebuď jen loutka.